Včera jsem si četl krátkou pasáž z knihy Zjevení a musím vám říct, že jsem byl velmi povzbuzený, ale zároveň jsem byl hluboce a opravdu zde opakuji hluboce dotčený z toho, co jsem si zde četl a chtěl bych to s vámi sdílet, protože věřím, že to je něco, co si potřebujeme všichni, kdo se nazýváme následovníci Pána Ježíše Krista, neustále připomínat. Takže pojďte se mnou, přátelé, nyní do knihy Zjevení a budeme si číst 21. kapitolu. Takže kniha Zjevení 21 a budeme si číst od verše 10. A zde apoštol Jan sdílí s námi vizi, které se mu dostalo. Odnesl mě v duchu na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město, Jeruzalém sestupující od Boha z nebe a zářící Boží slávu. Já jsem se podobal nejdražšímu kameni, jako kameni jaspisu jasnému jako křišťál. Měl mohutnou a vysokou hradbu s 12 branami, na těch branách 12 andělů a napsaná jména 12 pokolení Izraele. 3 brány byly z východu, 3 brány ze severu, 3 brány z jihu a 3 brány ze západu. A teďka ten hlavní verš, který s vámi chci nyní sdílet. Městská hradba měla 12 základů a na nich jména 12 beránkových apoštolů. Když jsem si četl tento verš 14 ve Zjevení 21, tak jsem byl hluboce dotčen. A věřím, že Duch Boží, který je autor Božího slova, mi zde chtěl něco zjevit, chtěl mi zde ukázat něco velmi důležitého a něco hlubokého, něco, na co nesmíme nikdy za žádných okolností zapomenout. Je zde řečeno, že městská hradba toho nového nebeského Jeruzaléma bude mít 12 základů a na těch základech budou jména 12 beránkových apoštolů. Jména 12 beránkových apoštolů. Všimněte si, jak je zde pán Ježíš pojmenován. Mluví se zde o něm jako o beránkovi. Pán Ježíš je beránek Boží. A ten důvod, proč je zde pán Ježíš takto pojmenovaný, je to proto, aby jsme si navždy, na věky věků, celou věčnost, pamatovali, že pan Ježíš se stal tím obětním beránkem za naše hříchy, za moje hříchy. Pán trpěl, pán byl ochotný podstoupit ohavnou smrt, potupnou smrt, obrovským způsobem, fyzicky, emocionálně, duševně, bolestivou smrt. On byl ochotný podrobit své tělo oběti. On se stal tím obětním beránkem. A naše víra stojí na základě jeho oběti. A všimněte si, že zde se také mluví o 12 apoštolech. A mluví se o nich jako o apoštolech beránka. Takže je nám zde připomenutý ten element oběti nejenom pána Ježíše, ale i té ochoty obětovat se u apoštolů. A my víme, že kromě apoštola Jana, pro kterého pán měl jiný plán, všichni ostatní apoštolové zemřeli mučednickou smrtí. Oni byli ochotni zemřít pro svoji víru. Oni, tak jako jejich pán, prolili svoji krev. Nebáli se prolít svoji krev. A zde je nám to připomenuto v základech zdí
nového nebeského Jeruzaléma. Takže na věčnost, na věky věků nám bude neustále připomenuto to, jaká cena byla za nás zaplacena. Bylo nám jasně zde ukázáno tímto veršem, že církev stojí na oběti Pána Ježíše, církev stojí na krvi mučedníků a ta krev mučedníků nám bude neustále připomenuta. Víte, křesťanství, opravdové křesťanství je o ochotě činit oběti. Je to o ochotě zemřít pro víru, pokud je potřeba. My jsme samozřejmě voláni do života, takže především my máme toužit po tom, abychom žili pro Pána, ale je zde připomenuto velmi jasně, že celý ten základ církve je postavený na oběti, na sebeobětování se. Víte, křesťanství, to biblické křesťanství, není o pohodlném životě v tomto světě. Boží slovo říká, že všichni, kteří chtějí zbožně žít v Kristu Ježíši, budou v tomto světě pronásledováni. Takže není to jednoduché v dnešní době být znovu zrozeným křesťanem. Ono to nikdy nebylo jednoduché. Pro ty, kteří šli naplno, pro ty, kteří byli ochotní zemřít pro svoji víru, pro ty, kteří byli mrtví sami sobě, tak to bylo vždy o činění obětí a o tom je opravdové křesťanství. Nám to bude připomenuto neustále na věčnosti, abychom na to nikdy nezapomněli, jaká cena byla zaplacena. A je důležité i pro nás dnes, pro každého, kdo o sobě říká, že následuje Pána Ježíše v této době, v tomto čase, aby jsme žili s tím vědomím toho, že o tom je církev, o tom je opravdové biblické křesťanství. Není to o nějaké pohodlnosti. My nejsme povolani k tomu, abychom žili pohodlný život v tomto světě. My jsme povolani k tomu, abychom následovali Beránka. Abychom ho následovali kamkoliv nás Beránek vede. Jsme povolani k tomu, abychom následovali Pána Ježíše. Takže zde nám je ukázaná budoucnost. A ta budoucnost je o tom, že ti, kteří vstoupí do toho nebeského Jeruzaléma, tam vstoupí, protože někdo šel před nimi, někdo zaplatil cenu za to, aby oni tam mohli být. Bratři a sestry, nikdy na to nezapomeňme. Já to přečtu ještě jednou, tento verš. Městská hradba měla 12 základů a na nich jména 12 beránkových apoštolů. Takže toto je pro nás připomínka toho, co přichází. Až budeme vstupovat do toho nebeského Jeruzaléma, tak my uvidíme na hradbách jména apoštolů Pána Ježíše, učedníků Pána Ježíše, bratrů, kteří šli před námi. Dnes jsme zde my. Dnes to máme my ve svých rukou. Dnes je to na nás, aby my jsme pokračovali v tom díle, do kterého nás Pán Ježíš, Beránek Boží, povolal. Takže toto jsem s vámi chtěl dnes sdílet. Něco, co mě hluboce zasáhlo včera. Maranata, Pane, přijď. Amen.